z Slendra opět z Princonu, což je vlastně ve věznici a jak už jste, určitě už to znáte z prvního videa. Pro ty, co by nevěděli, tak jste nějaký, prostě nevím, co jste, nějaký človíček, holčička malá, buď nebo něco takového prostě. A utíkáte, běháte, sbíráte papírky, nebo tady se myslím sbírají fotky, nebo něco tak. Co tady mám udělat? Jo, tady se myslím sbírají fotky, jo, fotky. No a vlastně utíkáte před takovým Slendrem, vlastně on je takový černý, takový sexy, no. Chtěl jsem to natáčet i jakože s obrazem, že byste viděli jakože moji hlavu. Ale pak mi to tady nějak nechtělo držet, tak jsem se na to vykašlal. Jinak chtěl bych tohle udělat tak 5-10 minutové. Jinak co jsem to tady hrál, jakože tak, co jsem se díval, zkoušel a takové, tak jsem tady našel tak za 15 minut snad jenom jednu fotku. Takže je to vážně takové hodně náročné. A vlastně ty slendry, to je vyskakování, ale vždycky to prostředí to už vás úplně tak deptá psychicky a potom jak on tam skáče a teleportuje se za vás, tak to vás úplně dorazí. Však kdo hrál Slendra, ten určitě ví. Když tak, kdybych měl lagy, tak to trošku omluvte. Já totiž ještě renderuju další video. Jakože to první hnedka, co uvidíte ještě před tím. Jakože uvidíte hnedka po tom. No hnedka úplně zase ne. Nějak na druhý den byste mohli vidět. Dej to, ne, dobrý. Baterka. A tady zas. Teď bude dilema, kam mám jít. Kam mám jít. Jdem sem. No, takže nebudeme nějak moc utíkat. Co se dělá s pejsem? To si pouští takové ty... Ne, tady to není. Tak nic. Utíkej. Ty tučko. No, co to je tady? Fífole. Nic, jdem. Vidíte, tyjo, žádný papírek. Tam v tom sanatorium, tyjo, tam jsem měl hnedka 4. No. Ale to, jako... dobrý, jo. Bude tady papírek na té velké trubce. Odpadní trubce. Bude tady někde papírek. Prosím, ukažte mi papírek. Utíkej. Uděláme zase disco. Ok, tak budeme si svítit. Utíkej, honem. Spráži. Fuj. Děláš srandu, že je tu konec, ne? Ne, dobrý. Pomoc. Se bojím. Ne, to mi nemůžete udělat. Prosím. Please. Don't. Otevřej se, ne to otevřít. Ne. Proč to nejde otevřít? Co tam dělá? Ne. Fotou. Fuck the police, uhni ty prasce. Ne. Proč jsem zasl? Zmizel. No ty krávo, tak jakože ani jednu fotku ještě jsem neměl. A už se mi tady teleportil. Ty vole. Tak to je silný, kámo.
Oh. Tak teď jsem posraný až za uši. OMG. Hej, ten sex už mě celkem vytáčí. Už hrajeme nějaké 4 minuty. Což měl tam ten part měl, myslím, 5 minut. Ale renderovalo se celkem dlouho. Protože jsem chtěl, ať to máte hezky v HDčku. A jste někdo na to bude koukat v HDčku, že? Prosím, ať to jde otevřít, ty dobře. Já vím, že to nebude otevřít, ale pěkně, když pěkně poprosím, tak to nebude. No, práce. Nová zeď. Tady už mi někdo otevřel dveře. Aha, tady bude foutou. Musí tady být foutou. Kde je foutou? Prosím, ať je tady někde foutou. No, tak foutou nebude. Já kurva, co to pičuji. Omluvte mě, že jsem takhle sprostý, ale vzpomínám si, tam bude papírek. Teda foutou. A tady ještě by měl někde být. Promiňte, že jsem tak sprostý. Omlouvám se. Co je? Tak teď jsem si málem nadělal. Hej, co to bylo? Díky. Kolik máme foutou? Jedno. To je slabý. Hej, co? Ty, fuj. Hej, co tam dělá ten chlapec? Proč jsi teleportoval tady tak, ty hovado? Táni, buzno, netí. Ne, nežer mě. Jdu pro papi, já tě vidím, já tě sleduju. I see you. Nebudeš mi zrnět s obrazovkou. No nebudeš, ty prasce. No co voli? No. Do prčic. Tak to teda ne. Kamaráde, to si u mě hodně podělal. Aby to nebylo tak krátké, tak jdem dál. Zkusím. Znova. Dáme si Elementary. Takže si uvidíme za chvíli. Takže jsem tady, no. To dalšího Slendera. Jak jsem vám říkal. A jinak je to Elementary, což je vlastně v takové staré škole, nebo co to je. A sbíráte tam medvídky. Prostě medvídky. Co to je? Když se sbírají ve Slenderovi medvídky? Asi budu muset stáhnout tu originální verzi. Ale chtěl jsem vyzkoušet tady ty, takže teďka si zahrajem tady to ty. A tohle je opravdu hardcore, to vám povím. Počkej, čím jsou FPSka? R, L, T, E, P, F, F, E, G, H, E, I, K, L, M, O, P, E, E, Q, E, F, E, M, E, B, E, P, E. To asi ne, že? Nevím. Tak jdem si to tady prohlídnout. Bude to ne teda. Takové propracované. Až bych... tam je první. Ne, to je ruka. Tady sbíráme ruky. A nestihla si dojít. Ale víte co? Dlouhá chodba.
Neustále dlouhá chodba. Ještě pořád dlouhá chodba. Zase dlouhá chodba. Furt ještě dlouhá chodba. Bože. Jde sem. Se moc ven nechce jít, protože tam to strašně smrdí, víte jak tam. Daddy's bear. Dun dun. Dun dun. Jak je tam napíšlej. Pojď sem. Co to je? Vítko. Legendary. Tady jakési vyvrácené, to vůbec se nebudem tím zabývat. Ukáž kancelář. Hej, dívej se. Co to bylo? Ne. Zase kousek masíčka. Tady měl někdo hládeček. Takže jdeme. Opět krásně propracované okolí. Jej, pane, je vám dobře? Nemáte třeba kašílek nebo chřipku? Jej, vaše břicho. Nikdo nás nevidí. Tak, tady mi napíšete, že kopíruju Goga. Nekopíruju Goga. Help. No, tak to by už asi nepomůže. Každopádně jdeme dál. What the hell is that? Počkej, to mi nějak nesedí. Že by byl venku? Ne, to je strom. Co to zase je? Medvídek. Dobrý. Až tady na mě buffne, tak já se tady normálně posložím. Tyjo. Aha. Tak to bylo teda bezkonkurenčně nejlepší, tyjo. Jako já jdu a teď se to na něho najednou otočí, ne? Tak to je trošku divný. Takže mějte se, dejte like, dejte odběr a sledujte kanál, budou další videa. Je to vlastně kanál, který máme s kamarádama, takže tam budou natáčet i oni. Vlastně své videa. Takže se mějte a čau.